Pojď klobasa. Jeřví, já natáčím. Už tam jste? Ne, to muži Moravskoslezského Klokova uzavírají soutěž kategorii mužů. Soutěží o pohár starosti obce. Zavři mu to, Mišo! Připraví družstvo žen Janovic. A pak i hned budeme pokračovat v soutěži o pohár v memoriálu pana Petra Šnídla. Zavři to! Mišo! Mišo! Zavři to! Ne, no. Disqualifications. Takže chlapi z Moravskoslezského Klokova na levém proudu zabojovali a ukončili pokus. Pravý proud 23.06, levý proud 58.95. Za počtem bude čas 58.95. Na základnu se připravit už toho, že z Janovic. Řekni nám něco? Ne. Řekni nám něco.